Ahoj, já tě vítám u dnešního videa. A dnešní video bych chtěla zasvětit mému nákupu, mému prvnímu nákupu na Pink Panda. Tohle video není sponzorovaný, všechno jsem si to vybrala, koupila sama a už dlouho jsem toužila po některých věcech, které na té stránce mají. No a navíc mi přišel e-mail, že když nakoupíte na určitou hodnotu, tak vlastně dostanete mystery box zdarma s nějakýma produktama. Tak jsem si řekla, že do toho půjdu. Navíc tam měli paletku, po který už strašně dlouho toužím, no už minimálně rok, a měli ji za 40% slevou. Takže pojďme na to. Jak říkám, na Pink Pandě jsem nakupovala poprvé. Nevěděla jsem, co očekávat, protože jsem na internetu četla negativní recenze, pozitivní recenze. No prostě jsem si řekla, že to zkusím a byla jsem teda velmi mile překvapená, protože já jsem to jeden den večer objednala a vlastně druhý den mi přišel potvrzovací e-mail a třetí den, nebo takhle, jeden den jsem to objednala, druhý den přišel e-mail a třetí den jsem to měla doma. Jakože prostě super. Vůbec si nemám na co stěžovat, jo. Doprava 59 korun a říkám, a mystery box u toho zdarma s plnýma produktama. Tak na ten jsem byla hrozně moc vědavá a vlastně jsem strašně překvapená, jaký mi přišly krásné produkty. Takže nejdřív k těm produktům, který jsem si teda koupila sama, a potom vytáhneme ten mystery box a představíme si ty jednotlivé produkty. Já bych chtěla i dneska se rovnou s tou paletkou, kterou jsem si vybrala, namalovat a uvidíme, jak dopadla. Tak jo, takže to, proč jsem vlastně ten nákup uskutečnila, byla paletka od Nably. Neměla jsem od Nably dozatím nic, nic jsem nevyzkoušela, jenom jsem slyšela samý pozitivní recenze a byla to tato paletka Coral. Původně stála 690 korun a na to, že tam je v podstatě jenom 6 stínů, jsem si říkala, že je prostě drahá. Teďka ji měli vlastně za nějakých 390 nebo tak nějak 300 něco. No. A já jsem už jenom překvapená tím, že ji otevřu. A hele, jak je nádherná. Je absolutně nádherná. Já nevím, jestli ty kamery to zachytí, ale podívejte se na ty třpetivý stíny. Jo. To je taková krása. Tady ten matnej, no, ten je úplně božský. Jo. Tady ten tmavý je takový vínovo, až jako vínovo čokoládový. No nádherný. Ale co mě překvapilo nejvíc, je, že jsou poměrně velký. Jo. Když si takhle vedle toho dám nehet, tak opravdu ty čtverečky jsou poměrně velký. Já jsem čekala prostě malinkou paletku s malinkýma kostičkama a velmi mě překvapilo, že opravdu za ty peníze tam máte toho stínu hodně. Strašně se na ní těším. Já jsem do ní ještě ani nehrábla, ještě jsem je ani nesvočla, jo, protože jsem prostě nechtěla to poničit, než vám to ukážu. Je nádherná. Má teda zrcátko, což u takhle malý paletky já preferuju, protože pak, když někam jedu, nemusím tahat extra zrcátko sebou. Paletka je nádherná. Další věc, kterou jsem si tam pořídila, je od I Heart Revolution Angel Heart, takový ten jeden z těch rozjasňovačů v tom tvaru srdce. Protože já jsem milovník růžový, fialový, to víte, tak já jsem chtěla původně takový ten hodně tmavohnědo čokoládovo fialový. Nicméně pak jsem nad tím nějakou dobu přemýšlela, říkala jsem si, že přece jenom jako fialovo hnědá na tvářích úplně není pro můj typ pleti. Takže jsem se rozhodla pro tento odstín, je takovejhle. Nádherný. Opravdu ty barvy jsou nádherný. Tam už jsem teda prstem do toho žála. A jako tady ta korálová s tou růžovou, jo, nebo tady taková ta úplně světlou lince. No hele. To je prostě nádhera. Nádherný opravdu barvy. Nemůžu se dočkat, až si to dám na tvář. Takže takhle.
No a potom už dlouhou dobu jsem chtěla vyzkoušet nějaký fixační spray od Revolutionu, protože mají celkem pozitivní recenze. A pořídila jsem si tenhle ten Fix and Glow Dewy Finish with Shimmer Particles. Hrozně krásně voní, teda pro ty, co mají rádi vůni kokosu, jo, protože je tam celkem intenzivně cítit kokos a pak tam cítím nějaký jako ananas, mango nebo něco takového, nějaký to exotický ovoce. Prostě exotický ovoce s kokosem. Nemůžete tím nic kazit, pokud tyhle ty vůně máte rádi. No a Shake Before Use, jak ano, usazuje se to potom na dně, ale vy si to prostě promícháte, je tam kulička, no a nastříkáte na obličej. Takže to bych dneska chtěla použít taky, abych viděla, jak se budu lesknout. Vidíte to, jak se tam hejbe ten shimmer v tom? Teď je to vidět, hezky. No, takže tyhle tři věci jsem si pořídila. No a co se týče toho mystery boxu, tak mi to přišlo takhle v takovém lesáčku. Mystery bag. Summer mystery bag. Tak, a podíváme se dovnitř. Jako první věc, věc, která se hodí naprosto každý ženský, která se maluje, štětec. Takovej ten tím zipem zavírací pouzdro. A je teda oboustranný. Na jedné straně je takovýhle jako uzoučkej. A na druhé straně je takovýhle krátký fluffy štětec. Nevím úplně, jestli tohle použiju možná pod obočí, ale tenhle ten rozhodně. A já třeba, když se podívám, já mám štětec, že jo, s dlouhýma chloupkama, který je tak jakože na to blendění, ale tenhle ten, tím se to bude dělat mnohem líp, protože bude preciznější na menší ploše. Jo. Velmi příjemný štětec, musím říct. Jsem zvědavá, jak se s ním bude pracovat. Značka Dirty Works. No, uvidíme. Prostě štětec. Takže ten rozhodně přidám do své sbírky, protože štěců není nikdy dost. Tak, další věc, kterou tam mám, a to jsem teda byla překvapená, je Natural Rose and Geranium Facial Oil. Je to teda 30 ml olej, já nevím, co je geranium, jo. Růže a geranium stimuluje pokožku, stimulates the production of skin collagen. Jo, takže stimuluje produkci kolagenu v pleti a brings smoothness and elasticity to the skin. Dodává elasticitu a hebkost, bych řekla, smoothness. Transformuje dehydratovanou a matnou pleť a zanechává ji krásně záživou. No, já už jsem to zkoušela. Je to teda, není to žádná Čína. Za prvý je to teda veganský produkt. Nevím úplně jako... nenašla jsem nikde jako přímo značku. Herbology. Možná Herbology. Profesor Herb. No, Profesor Herb je to made in UK, takže evropský produkt. No a je to takhle v tmavé lahvičce s pipetkou. Jo, a není to vůbec mastný, to mě překvapilo. Voní to krásně jako po růžích. Jako když se čuchnete k takový ty divoký růži, tak to přesně voní. A má to spíš jako vodovou konzistenci na to, že píšou facial oil, ale když si to nakapete na ruku, tak máte pocit, že to je hodně tekutý, že to je spíš jako vodička. Nicméně pak, když to jako roztíráte teda po tom obličeji, tak to začne být malinko mastný. Ale jako úplně decentně. Jako já mám spoustu olejů na tvář, který jsou opravdu jako olej. Jo, ale tohle je taková jako spíš vodová konzistence. No, každopádně na tom nevidím absolutně nic špatného a rozhodně ho vypotřebuju a uvidím, jak na moji pleti bude působit. Tak to mě potěšilo, pač plná verze růžového oleje si myslím, že nemůže uškodit vůbec nikomu. Tak, pak je tady
je tady oční stín od značky Weibo. Já tuhle značku neznám, musím si na ní, o ní něco načíst. A je to teda Shimmer One Golden Cream. Asi to bude polská značka. Nevím, proč je na tom napsáno zmalovaná, protože zmalovaná být nechci, ale Weibo předpokládám, že to bude polský. A tady píšou ale face highlighter, tak já myslela, že to je oční stín, ale on je to obličejový highlighter. Takhle, já si myslím, že to můžu použít v podstatě kamkoliv, jo. Když budu chtít, tak si tím můžu namazat klidně ramena, dekolt a cokoliv. Je to teda takovej asi jako... Má to takovýhle plastový víčko. Řekla bych, že to je buď tester, nebo se to dá doplnit do nějaký prázdný paletky. Každopádně ta barva je moc pěkná, krásně se leskne. Uděláme si je to takový máslovitý, je to strašně příjemný, jako opravdu příjemný, není to hrubý, hele. Krásná barva, taková šampaň. Moc pěkná. Krásná. No, takže tohle se určitě hodí, protože, jak já říkám, highlighteru není nikdy dost. Takže to byl třetí produkt a čtvrtý produkt, z toho jsem byla úplně unešená. Tam je prostě jako celá paletka. Je to taky od té značky Weibo. Neutral Eyeshadow Palette. Takhle ze zadu. Kolik jich tam je? 3x 5, 15. Paleta 15 cieny do pověk. No, tak ano. To bude asi polská. A takhle ji vysunete. Takhle vypadá. A pojďme se podívat dovnitř. Je tam teda folíka krecí. A hele. Spousta matných a spousta šimerů. Já jsem do ní ještě nešahla a já strašně doufám, že bude tak krásně pigmentovaná jako ten highlighter od té značky. Protože já jsem přesně takovouhle paletku potřebovala. Já jsem totiž, jako těch hnědejch má člověk v každý paletce nějakou, jo. Takže nicméně, ale zase jsou to stíny, které používáte jako základ, jo. Takže se hrozně rychle vypotřebujou. Nevím úplně, jestli využiju teda tady tu úplně jakože hodně bílou, to nevím. Tady tu světlou určitě. Pak teda Peach Cream, nebo Sun Breeze, nebo Secret Eye. Tady ta je třeba víc taková dostudena, tady ty jsou trošku teplejší. Ale co mě tam zaujalo, jsou tady ty dvě poslední řady. Protože za prvý, v žádný paletce nemám šedou, antracitovou a černou. Zase černou jako smoky black, no. Já úplně na tu černou jako asi nejsem, ale je možný, že vytvořím nějaký look, kdy si řeknu, tyjo, tady to chce trošku černý, jo. Těžko říct, uvidíme. Každopádně jsem strašně ráda, že tady mám tyhle tu šedou a tu antracitovou, protože já jsem vlastně nikdy nedělala takový ty klasický černo-šedý kouřovky. A přemýšlela jsem, jestli si nemám od Color Popu objednat tu černo-šedou paletku a pak jsem si říkala, zase to nevyužiju celý. No nic, no. A takže já jsem vlastně ráda, že mám tuhle tu úplně neutrální, protože kdyby mi přišla nějaká barevná divočina, tak těch už mám prostě plný šuplik, že jo. Takže, takže úplně takhle jednoduchá paletka. Ještě koukám, tady ty takový jsou takový ani ne hnědý, ani ne šedý. No fakt se na ně těším, moc se na ně těším a určitě s tím udělám zase nějaký tutoriál. Tak jo, takže, no a tak to by bylo všecko z toho mystery boxu. Takže já jsem mile překvapená, teda nevím, kolik ta paletka stojí, ale jako i kdyby stála 150 korun, tak jsem ráda, že jsem ji dostala. Pak teda k tomu ten 30 ml olej.
A pak teda highlighter a štětec, jo. To si myslím, že je fakt jako pěkný dárek na to, že jsem vlastně koupila paletku pomalu s 50% slevou. A vlastně highlighter a shimmer od Revolution, což nejsou úplně zase drahý značky. A i přesto jsem dostala takový krásný dárky, no. Tak já mám z toho radost, mám pozitivní příspěvky. Tak. Takže já bych začala make-upem a určitě dneska využiju tuhletu paletku, protože se na ní strašně těším. Nejdřív si nakrému obličej a oči. Používám teďka tenhle ten od Dioru, ten Capture Sculpt 10. A to samý tady mám teďka i na očička. Tak já si to i dávám takhle pod oči. Dobře, měli bychom nakrémovaný obličej a jdeme na make-up. Já si dám dneska asi, vemu si tady ten Age Perfect od L'Oréalu. Mám ho v odstínu 180 Beige Door. Zapracuju. Make-up bychom měli hotový. Teďka si vemu si ten nový štětec a jsem zvědavá, zkusím ho. Tak a šáhnu teda do té paletky a vemu si samozřejmě tady ten nádherný odstín Feelings. Pigmentace jako blázen a nepráší. Tak jdeme na to. OK. Jo, podívejte se na tu pigmentaci, no to je neuvěřitelný. Wow. Nádherná barva, ježiš, to je tak nádherná barva. Wow. Ale to je neuvěřitelná barva. Wow, to jsem ani jako nečekala. Wow. Ono už to bylo vidět teda na tom štětci, jo, ale jako To je prostě radost. To je radost opravdu pracovat s takhle úžasnou paletkou, protože není nic horšího, než když musíte stokrát vrstvit. A pořád si říkáte, čekala jsem trošku něco jiného. Tak tohle teda, s touhletou se to nestane. Mimochodem ten štětec je perfektní. Jako úplně nádherně. Nádherně mi to roztírá ty stíny. No, rozblenduje nebo roztírá, no. Vůbec to nepráší, ale nemám pod vokem vůbec nic. Neuvěřitelný, jako většinou takhle ty oranžový červený stíny prášej, pak má tady člověk drobky. Ne,
Vůbec, ještě je nádherná barva. No z toho jsem úplně vyřízená. No tak vidím, že na Blane bude jediná paletka teda. To jako budu muset ještě kouknout, co všechno mají. A časem určitě nějakou pořídím, ale po téhle si jsem strašně toužila. Právě kvůli této barvě a kvůli těm dvěma takovým měňavým. Ona vypadá totiž na kameře taková jako fuksiová, ale ona není. Ona je taková... Ježíši. Tato je vyloženě, tohle to je Coral Amber, tak ta je jasná. Jo. Ta je taková hnědo bronzová. Ale tato je... Tady taková jako, jmenuje se mandarin, no, tak ano, mandarinková. Ale tahle totiž, ta je hrozně zkreslená. Ona vypadá, že je fuksiová a že se do té paletky vůbec nehodí. Ale ona je v podstatě takováhle, akorát perleťová. Růžovo-fialová, taková růžmarja. No nic, tak se uklidníme. No ale na těch očích to vypadá krásně. Oh, tyjo. Stáhneme pod oko. Takhle to má vypadat. Takhle má prostě vypadat spodní linka. Na jeden zátah. Na jeden zátah, no tak to teda... Já jsem teda tomu nechtěla ani věřit. Já jsem tomu ani nechtěla věřit. Říká se si Nabla. No tak všichni voní tak jako básně, italská. Neuvěřitelný. Nemůžu se vynadívat. Holka, ty se mnou pojedeš na dovolenou. Tak, a teďka co? Co dál? Mám tam dát tu hnědou? Nebo tu vínovou? Nevím. Nevím, možná ťupnu tady do té hnědý, do té Anyway se jmenuje. Čokoládově hnědá. Doufám, že to tím nepotento. Tak, trošku jsme stmavili vnější koutek a malinko to zase tady stáhneme pod oko. Tak. A teďka si vemu, no zkusím to plochým štětcem a vemu si tu světlou mandarin. Ty, a to taky nepráší. To je neuvěřitelný. Jako, co tady mám ty kolor popstíny. Tam, když šáhnete do těch třpitek, tak se to tak jako drolí všude kolem. A tady ne. Já se picnu. No hele.
A opět pod okem nemám vůbec nic. Vůbec nic, ani třpitečku. Ale hele na tu barvu. To je nádhera, bože můj. Vůbec to nepráší, leskne se to úplně jak mokrý. No tyjo, tak to je hustý. No dobře, tak teďka konečně šáhnu tady do tý. I got you. Mně normálně došly slova. Mně normálně došly slova. Vidíte to? Já jsem z toho úplně hotová. Jako já už jsem teda dlouho nezažila, že by mě paletka takhle překvapila. To je taková nádhera. Tak krásně se s tím pracuje, jo. Podívejte se na to. Nikde to nevupadává. Nikde to prostě se to nedrolí. Sedí to tam, ta pigmentace, jako... No comment, tak já jdu ještě do té mandarinkový, trošku se uklidním a dám si ji takhle do vnitřního koutku a pak si vemu ještě trochu týhletý horní I got you. A jsem se píchla ruka a stáhnu ji tadyhle takhle pod oko. Jedna z nejlepších paletek, který jsem kdy měla v ruce. A prošlo mi jich rukama fakt hodně. Pojede se mnou na dovolenou. Rozhodně. Protože tohle je taková krása. Se z toho nemůžu zpamatovat. Neuvěřitelný. Dobře. Tak. Vezmeme si... Trošku si vykonturujeme obličej. Mám tady od Too Faced. Tohle ten... klasický chocolate bronzer. Já jsem strašně zvědavá taky, jak ta paletka, teda jak ty stíny vydrží na očích. Ale předpokládám, že tak, jak jako jsou kvalitní, tak tam pravděpodobně budou takhle až do té doby, než to večer odlíčím. Tak, malinko. No a teďka, tohle, vlas. Taková nádhera, taková nádhera. Já vím, já se chovám jako blázen, nevadí. Tak, nabrala jsem a jedem.
Já jsem dneska úplně nadšená. Jako hele. A dáme si to takhle pod oko. Koko. Teda pod oko, prvou oči. Potom. No. Dobrý. Už. Tak. Já jsem z toho, ale to na, tu, to na ten lesk. Jako ta pleť je nádherná. Jo, jedna, která ten Age Perfect make-up teda vypadá moc krásně. A no a na tom ten rozjasňovač. Celá bych se do něj nejradši potopila. Vemu si Lash Princess od Essence, moje jedna z nejoblíbenějších řasenek černých z drogerky za, nevím, vejdete se do stovky. Pár korun, 69 nebo tak, já už nevím přesně. Prostě do stovky se vejdete a ta řasenka je fakt skvělá. Už jsem tady taky o ní mluvila několikrát. No. No, já myslím, že řasy perfektní. Já si málo kdy nalepuju řasy. Spíš jako výjimečně, hodně výjimečně. Takže řasenka mě stačí, já mám svoje řasy docela dlouhý, takže nepotřebuju úplně si je lepit. Nějakou rtěnku by to chtěla, že jo, Jdu něco najít. No, uvidím. Tak, Arty. By to chtělo něco, co se k tomu hodí. Tak, Narty zkusím Rouge in Love od Lancome. Takovýhle krásný odstín. To by mi k tomu možná mohlo jít. Ta rtěnka nádherně voní po růžích. Kdo znáte lankomáckou péči, třeba odličovací gel a pleťovou vodu, tak víte, že voní po růžích a přesně takhle voní ta rtěnka. Já ji mám ve třech různých odstínech a koukám, že je tady 24,5 stupně a ta rtěnka je mírně rozteklá. Nicméně to není vada na kráse. No tak co tomu říkáte? Já myslím, že se mi to k tomu docela hodí. Možná kdybych šla jen tak jako na nákup, tak asi si dám pravděpodobně jenom něco lehčího, nějaký lesk nebo něco, ale takhle teda máme ten full glam look a mně se to moc líbí. Já už jsem na sebe neměla rtěnku ani nepamatuju, já si vždycky dám nějaký lesk, který nakonec stejně utřu někde do roušky, ale teď už venku aspoň můžeme ty roušky sundat, takže
Takže začneme opět nosit rtěnky. No, tak jo. Obočí já nechávám přírodní, já jako výjimečně upravuju nějakým způsobem. Nemám ráda zmalovaný prostě obočí, kde to vypadá nepřirozeně. Takže takhle. Tak jo, takže to asi by pro dnešek bylo všechno. Moje závěrečné hodnocení. Ano, ano, ano. A všema 10. A pokud tuhle tu cutie paletku najdu ještě v nějakém jiném odstínu, který se mi bude líbit a bude na ní nějaká akce, tak rozhodně pořídím. Pravda je, že za 6 stínů 700 korun je hodně. Ale jak jsem řekla, těch stínů, ty stíny jsou veliký, bude vám trvat dlouho, než je spotřebujete a jsou hodně pigmentovaný a kvalitní, takže v podstatě jich nenaberete na ten štětec moc a stačí vám to na celý oko. Ta pigmentace je neuvěřitelná, ty šimrový stíny jsou nádherný, hrozně dobře se s těma pracuje, absolutně nepráší ani v paletce, ani pod okem a vůbec nic tam nemám, vůbec, ani prd. Takže rozhodně Nabla mě velmi překvapila a určitě si koupím další. No a potom, co se týče tohodle, tak o tom snad ani nemusím mluvit. Jakmile se to leskne a je tam růžová, oranžová, korálová, stříbrná, tak je to prostě moje. Navíc opět ten šimr pigmentovaný jako blázen. Vidíte, že na tváři ale to vypadá tak jako... že tam nemám jako pruh, jo. Že to je tak krásně se to rozprostřelo po té pleti, že zepředu to vlastně není vidět, nemáte tam žádný pruhy a jen tak, jako když se pootočíte, tak se to leskne velmi přirozeně. Za mě určitě jo. Ale hele, my jsme nevyzkoušeli ten úžasný setting spray. Hydrating, no, já myslím, že to bude úplně dokonalý. Takže takhle je to. Bez spreje. Střička velmi jemná. Vůně nádherná. No a teď si to všecko krásně sedne, ty vrstvy. No a já tam vidím takovej, jenom jako, není to lesk, není to šimr, je to prostě takovej ten jenom šín, jakoby perleť trošku. Trošku perleťová je ta pleť, když se na to podívám. Ale nic extrémního, nic, že bych vypadala jako diskokoule, vůbec ne. Takže za mě, OK, tak jo. Takže to by bylo pro dnešní video všechno a doufám, že se vám video líbilo. Budu strašně moc ráda, když kliknete na odebírat, protože tím podpoříte můj kanál, aby se mohl rozvíjet dál. A samozřejmě, pokud se vám video líbilo, tak klikněte like, anebo mi napište dolů nějaký komentář. Tak jo, tak se mějte krásně a čau.